Ne, co, co si to... Co si to děláš? Zpět v mých hodinách? Ne, ne, co, co, co? Ne, počkej, já si to svý vaši. Ne, nech, ne, já nic, nic, nic jsem neudělal. Ne, nech to mě veš, Oh my god. Co to bylo zakrát za sen? Mně se o tý škole úplně dokonce už zdá, no to nechceš. Čau Hugo, jak jsi vyspal? Furt nemluvíš, co? To mi tak napadlo, Hugo. Já jsem tím přece minule sliboval, že tě naučím přece mluvit, ne? Tak jak si, jakož jsem jako zdálo o škole, tak mi tak napadá, co takhle postavit třídu, dát si tam nějakýho učitele a naučit tě mluvit. Co ty na to? Já si myslím, že by to nemuselo být špatný. Tak jo, dáme se do toho, jdeme se pát na nějaký ten command block a jdeme se pát na command volley. OK, takže jsme v command volí a tentokrát se podíváme teda na one command block, aby jsme si mohli vytvořit svoji vlastní školní třídu a mohli bychom mít i samozřejmě nějakýho učitele. Co to všechno obsahuje ten command block, je to vážně úžasný a hned se na to podíváme. Takže hodíme sem zase command block, to jsem to teda nechtěl. Musíme se hodit zase send zpátky pět do Heizloho, musíme dát. Tak, dáme sem command block, dáme jeden ten command, no tak to zrovna není ono. Tenhle ten command a dáme done. Uh, mělo by se nám to tam krásně dát. vedle toho takhle hodíme zase redstone blok. Dáme ho pryč, aby jsme to takhle krásně měli vedle toho. A počkáme si, nech se nám to spavne. Tak. Koukám, že se nám to spadlo no teda ve vzduchu, což je docela divný. Eh, nevím, co budeme dělat takhle jako pod tím, jako budeme se jako pod tím procházet krásně, ale OK, co se dá s tím tím barem dělat. No, je to teda od Red Inženýra, všechno tohleto to vytvoření, takže budete mít když to v popise videa uh, vlastně odkaz na něj, takže se určitě na to podívejte, uh, máte tam zároveň odkaz na ten command block a podobně, nebo na ten command a všechno. Tak, a co vlastně ten command, one command block dělá? A vlastně, já to tady mám vynatý, co všechno z toho můžeme mít. A můžeme si za prvý udělat uh, ty, o, jak se to jmenuje, židličky. Takže, vezmeme si čtyři styky, takhle, a dva pleasure platey, akáže takový ty normálně dřevěný. Hodíme je na zem. A nic. Já jsem Koko, co to mají být tady ty ironový pleasure plate, já jsem to vyměnil. To je, tam ty jsou až pro něco jiného. Tak, a mělo by se nám to udělat. Máme tady židličku, je, yeah. tak jo, jdeme si ukázat, jak to vůbec vypadá, ta židlička. Dáme ji sem a máme takovou normálníka židličku. Takovouhle židličku, prostě normálně do školy. A těma tím zároveň samozřejmě můžeme odstranit, takže až takhle si tady najdeme ten blok. Počkat, uh, uh, kde máme ten blok? Uh, nemůžu to najít furt. Há, tady a odstranilo se nám to docela blbě. No, co s tím budeme dělat, to teda nevím. No, takže si ji zase sem hodíme, ať máme tu židličku, ať můžeme vyzkoušet. Samozřejmě na té židličce můžete krásně sedět, takže takhle můžete, Uuu, ty krásno, židlička, wow. No, no, to je jedno. No, můžete samozřejmě s ní nějaký slízt a, no, no, tak nějak podobně, no. Uh, další teda věc, co teda můžeme si tady vykraftit. Další teda věc, kterou tady můžeme udělat, je stoleček samozřejmě. Bez stolečku by to vlastně nešlo. Tak, takhle to zase hodíte, jeden pleasure plate dřevěný tentokrát a čtyři styky zase a dostanete jako takovýhle stoleček. Jdeme si ukázat jaký. Takže takhle hodíme před to a máme stoleček. Můžeme takhle krásně sedět. A na ten stoleček si můžete samozřejmě pokládat věci, koukejte na to. Eh, hodíme si tam třeba knížku, protože my jsme momentálně, oh, momentálně tam teda nejsme, eh, tak máme knížečku, momentálně teda si to nejsme ve škole, ale kdybychom jsme byli ve škole, tak si na to můžeme hodit takhle knihu, aby jsme věděli, že se opravdu učíme. Třeba například, aby vaše máma viděla, jo, bloučku, ty se opravdu učíš, wow, Máte krásně jako knihu na tom a vypadá to vážně úžasně. Taková, taková dekorace, ty kráso. Další věc je opravdu hodně důležitá, jako by do té třídy, protože přece bez uh, takový té černé tabule by to vlastně ani nebyla třída. Takže máme tady blackboard, což znamená vlastně překladu uh, z angličtiny, že jo. Uh, taková ta taková ta tabule. No. Takže dáme si sem tabuli, dáme si třeba sem. Tak, máme krásnou tabuli a já bych ji mohl dát akorát jinak. Uh, já to odstraním. Já ji dám jakoby na blok, protože aby, aby to bylo jakoby ve vzduchu, ať to máme krásně, neříkáme, že... No, prostě, aby se to nemělo takhle doleno. Tak, a co vlastně tahle tabule dělá? My vlastně toho to udělaný jakože křída, to, ta kostička. kostičku můžete si vzít, sebrat z toho a máte jakože v úvozovkách křídu, což je úplně luxusní, ale nemůžete s tím malovat, což je docela na prd. Nicméně, tu křídu tam můžete vrátit zase zpátky takhle a máte prostě takovou, no máte prostě tabuli, je to vážně úžasný. Další věc, kterou si můžete udělat, a je to taky taková vlastně zámka známka zase, známka školy to moc teda jako není, ale je to taková jako i součástí třídy vaší, protože kam vlastně hazeníte odpad a podobně. Musíte mít samozřejmě koš, takže vyhodíte čtyři iron bary a jeden a prostě černý koberec, hodíte ho na zem, tak. A máme tady trashcan, což je vlastně v překladu ten koš. Takže hodíme se ho takhle sem a máte tady krásný košík. A tady upozornění je to, že cokoliv vlastně hodíte třeba do toho dovnitř prostě, a, tady si vezmu pár věcí random, cokoliv hodíte vlastně dovnitř tady do koše, tak se zničí a už to nebudete mít nikdy. To je úplně na tom luxusní. Takže když tam hodíte třeba takhle tohoto kytičku, tak jsem se netrefil zase, aha super, kytičko, nezlob, No, hodím tam třeba kaktus Eee eh. No takovejdem, že se tam takhle jako byže, že to je vevnitř, že to je v tom prostě A že, no, vždycky vidíte jak se to takhle hejbne A... Už, už to prostě z toho nedostanete Koukejte Já tím chodím a už to prostě z toho nedostanu To je hustý prostě, to je mega Další věc je věšák, takzvaný, jo, takzvaný Je to opravdu vážný věšák Uh, vypadá to taky super vě. prostě kam si odkládáte nějaký své věci, kter ve kterých prostě přijdete do školy, tak prostě nějaký ten věšák. Um, jak to uděláte? Musíte vyhodit tady tripwire hook a jeden stone button. A máte z toho hanger, alias věšák prostě no. A takhle to potom můžete krásně, no koukám, že se to teda jako dal tam jako blbě no. Když se to dá dělat. Počkejte, to tam hodím jinak. Uh, musíme to, abych vám to přesně ukázal, samozřejmě. Tak, tripwire hook a máme to tady. Tak, a máme tady ten hanger. Můžeme na to samozřejmě položit nějaký a ty a nějaký věci. Takže vezmeme si, já nevím, třeba leather tunic, protože to vypadá jako taková kožená bunda. A máme to na tom. Koukejte úplně, jak to na tom drží krásně. A pak, když si to chcete vzít, tak prostě. já jsem přemýšlel. Ne. Nemůžu si tam vzít zpátky. Ach, bože. Jak už vidíte, tak momentálně koš je úplně prázdný, takže prostě po nějaký době ty věci prostě prostě zmizej. Jak, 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 bych to neřekl. No, a poslední věc, co tady vlastně máme, je taková ještě speciálnější věc. A, můžete vyhodit redstone. A jeden iron ingot. A co z toho získáte? Nic. A! už se mi to dalo. Získáte z toho pokebal. Je to tak. Dostane, dostanete prostě pokebal. Já vím, je to zvláštní. Je to zvláštní, když prostě se bavíme o škole. A vy dostanete pokebal. Ale Má to vlastně i svůj cíl takový menší. Prostě uh, vezmete si, vezmete si villagera. Vzpomněte si tady prostě villagera. Ahoj kámo, jak se máš. Máš taky krásný nosánek. A hodíte ten pokebal, hodíte na villagera. A co jste získali? Pokebal, ve kterém je pan profesor Oak. Jestli jste se koukali někdy v životě na pokémony, tak určitě víte, kdo je profesor Oak. Profesor Oak je vlastně takovej. Uh, profesor, ano, je to profesor, a který vlastně Ashovi, to je ten vlastně hlavní hrdina toho z Pokémonu, dal Pikachu, nebo vlastně dal mu vyvírat z těch Pokémonů prvních a on si potom nakonec vybral toho Pikachu. A, no, a furt je vlastně s tím Ashem furt ve spojení a podobně. No, vlastně celou dobu Uh, celou tu sérii vlastně tam furt je, že jo, furt jako, že si volaj a podobně. No, tak a my vlastně můžeme toho profesora Auka mít tady jako našeho učitele, což je u Mac P. Mega. Stačí, když toho profesora Auka vyhodíte kousek od tý, uh, od tady tohohle, od té uh, tabule, třeba například sem. a On by se měl spavnout. Je to tak! Je tady! Yes! A já jsem to musel dát trošičku blíž k tomu. A máme tady pana profesora. A, pozor! Yes! it's me, but now let's talk about numbers. Did you knew that this message adds 127 characters to the blah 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 character limit? What the fuck? Prostě vám budu říkat profesor Oak nějaký kraviny. Já doufám, že nám to tady nebude spamovat celou dobu a že hlavně naučí Huga mluvit, protože jdeme teda momentálně udělat mu třídu. Takže jo, jdeme se na to podívat. OK, Huko, já doufám, že se těšíš, až se naučíš nějakou tu mojí řeč, konečně moje mojí řeč, ty mi možná rozumíš a já ne nerozumím tobě, takže já doufám, že se naučíš konečně normálně mluvit a za chvilku si trošičku pošprechíme. Já ti jdu mezi tím tady udělat nějakou tu třídu a uh, za chvilku ti dám pozu a budeš mít první hodinu, já doufám, že se naučíš krásně a moc mluvit. Takže jo, uh, půjdeme teda nahoru, šop, tady mám už připravenou třídu, super, tak zavřeme krásně, tak. A jak to uděláme? Já už jsem to měl tak plus minus naplánovaný, že bychom si mohli hodit, jako by, tu tabuli sem. Si krásně se ta tabule sem hodí, ty kráso. Dáme si ty ručky takhle vedle toho, jsme měli krásně osvícenou tabuli. Tak, pana profesora jsme mohli hodit sem třeba. Máme tady pana profesora, ano, pana profesor Oak. Ahoj kamarády, jak se máš? Máš krásný pokybal. dáš mi pikačua. Yes! Napsal, že yes! Oh my god! Jo! Budeme mít Pikachu a... Nice, ty krása. Ok, já nevím, kdy teda, ale jako, ale ok, bo, Pikachu, jsem úplně rád, jsem šťastný, ty Tak jo. Uh, a... A... mi fakt tady spawnovat? Jaký kraviny? Co Smakeb, nevím. No. Uh, máme teda teda už tabuli. Tu tabuli teda můžeme dát do hajzu, Dáme si ji takhle jakože sem, že už ji máme hotovou. Uh, nějaký koš bys mohl dát. Většinou ty koše bývají takhle prostě někde v rohu, tak já bych ten koš mohl dát jakože sem. A pak byste si mohli hodit ještě nějaký koš třeba tady úplně dozadu. Aby to měli prostě, jsme měli jakože prostě krásně udělanou školu. A dobře, koš dáme, dáme teď tím pádem taky do hajzlu. A ten hanger, kdyby bychom mohli dát třeba sem. jasně, on se nám dá špatně. Tak já si dám vedle koše jeden a dva, Dva podle mě stačí, jestli se tady bude učit jenom Hugo nebo já, tak stačí dva. Když tak náhodou profesor Oxios odloží tam lesu svojí eh, koženou, kožený eh, koženej tento donct. No, tak, teďko musíme rozmístit nějaké ty židličky a stoly. Takže, jak to uděláme? prosím tě, nebyl mě, já nepotřebuji, aby si to tady furt spomoval nějakých 127 charakterů. Neumím žádnej tady ten Mojang, nebo což je to, ne Mojang, nebudem vyjavět, tak prostě ticho, jo? Tak. Uh, dáme si sem teda nějaký ten stoleček, aby jsme to měli přímo předtím. Takže já bych dal stoleček sem a sem. Jelikož jako jsme právě jenom já a Google Takže bychom si mohli udělat právě takhle jenom tu třídu o, o, dvou. Možná, možná o víc lidech. Já si mohli dát. Vážně, že ta třída je hrozně malá. To je právě na tomto nejhorší. Takže bychom si mohli dát ještě tady. Co by na to? Uh, stoleček tady a tady. A židli tady a tady. Uděláme to jakože o čtyřech lidech. No vypadá to špatně A takhle prostě normální, normální, takhle a můžeme tady krásně sedět po, po, Poslouchat pana profesora, takhle krásně, tady na tři když já chci sedět vepředu Abych se toho co nejvíc dozvěděl, samozřejmě, úplně ne, já vím, že kecám, protože já vždycky ve, spí, ve školách spím a taky ty podobně No nicméně, takže tak a jdeme se nějak nadspat teďko huga Ok hugo, vítej v učebně, kterou jsem tady pro tebe krásně postavil Ty tady máš teďko novýho učitele Hej, ty už zkoušíš mluvit, já jsem úplně rád, jo. Uh, máš tady novýho učitele, pana profesora Ouka A já se budu momentálně teda vyspat, protože já jsem momentálně totálně utahaný Z té práce, co jsem tady musel udělat, takže si to tady užij A až se probudím, tak se tebou zajdu a jsem docela hodně zvědavej, jak budeš dobře mě mluvit Uh, tak jo, že jsem se probudila se zravej na toho Huga. A, Hugo, jsi tady tak čus, Jak jsi se naučil? Ahoj. Co, uh, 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 cože? Hugo, co to máš za hlas? No jo, no. Uh, Je to to, co si myslím? Ty mluvíš jako Google Translator! No, vidíš, a já jsem si uh, to myslel. Jako. Proč tak mluvíš, sakra? Profesor Ouk si myslel, že by se tenhle hlas ke mně hodil. No, popravdě, je mi to úplně jedno, jak mluvíš. Jsem rád, že takhle mluvíš a. Konečně si s tebou můžu někdy i popovídat. Díky bohu. Takže já to by bylo všechno z tohohle dílu dneska. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like a nezapomeňte tady poté asi se sednout na, na našeho mluvícího Huga a to bylo asi tak nějak všechno, uh, doufám, že dáte like tady pro našeho krásně mluvícího Huga a to byl pro dnešní díl všechno, já se na vás ještě budu dalšího videa, čos!